významným kulturním památkám západních Čech patří Horšovotýnský hrad, stavba typu italského kastelu, přestavěná v polovině 16. století v renesanční zámek. V roce 1967 zde provedli pracovníci Státního ústavu pro rekonstrukce památkových měst a objektů stavebně historický průzkum. Největším přínosem bylo odhalení raně gotické podoby hradní kaple. Tyto záběry jsme natáčeli v průběhu její desetileté obnovy, abychom zachytili jednu z významných akcí památkové péče. Žebrová, trojpaprsková klenba, tesané listoví dekorující hlavice pilířů a jiné stavební detaily datují kapli do poloviny 13. století na počátek vlády velkého českého krále Přemysla Otakara II. Obnovená hradní kaple je svědectvím stavební a výtvarné invence našich předků. Patří k nejhodnotnějším drobným dobovým dílům evropské architektury. Státní knihovna České socialistické republiky v Praze dostala od akademické tiskárny a nakladatelství ve Štýrském Hradci významný dar. 8 svazků iluminovaných částí Bible Václava IV. Ve faksimilované podobě. Originál Bible je uložen v Rakousku. Bohatá výzdoba Bible zahrnuje 650 obrazů, na nich se podílelo 7 iluminátorů. Český král Václav IV. S manželkou Sofií. Tato objemná Bible byla vytvořena kolem roku 1390 v Praze právě na pokyn tohoto panovníka. Při první křižácké výpravě roku 1420 ji král Zikmund vyvezl z Čech. Kromě iluminací starozákonního textu jsou v Bibli Václava IV. Zobrazeny také světské náměty. Některé výjevy zachycují pracovní činnost lidí ve středověku, jiné ukazují způsob odívání, hospodaření či jiné dobové zvyky. Skvostná výzdoba okrajů listů prozrazuje některé momenty ze soukromého života Václava IV. A jeho zájmů. Svůdná lazebnice, ledňáček ovinutý závojem lásky, král v koupeli, opět nepostradatelné lazebnice, král uvězněný v kládě.
Tyto drolerie neboli rozverné výjevy jsou zčásti inspirovány středověkým karnevalovým divadlem a mají symbolický význam. Výtvarnou hodnotou se Bible Václava IV. Řadí k nejlepším dílům středověkého knižního umění. Svým obsahovým zaměřením je však zdaleka převyšuje. Prosince 1805 zde u Slavkova byla svedena velká bitva tří císařů. Napoleonská armáda porazila spojená vojska ruského cara a rakouského císaře. O život přišlo 28 000 vojáků. Slavkovský zámek však za svůj věhlas vděčí spíše své velké architektonické hodnotě. Byl vystavěn na místě středověkého hradu, jehož mohutné kamenné zdivo bylo začleněno do základů barokní stavby. Již 20 let zde probíhají rekonstrukce. Úprava historických objektů do původní doby však není nikdy jednoduchou záležitostí. Grandiózní plán zámku vypracoval pro hraběte Dominika Ondřeje Kounice v 80. letech 17. století slavný vídeňský architekt italského původu Domenico Martinelli. Slavkovský zámek má velkou sbírku obrazů. Jejich autory byli přední evropští malíři. Zachovaly se rovněž prostory související s každodenním životem, které plnily důležité provozní funkce. Důmyslné výklenky pro vytápění, pekárna, černá kuchyně, lázně. Teď čekají na uvedení do původního stavu. Historický projekt architekta Martinelliho počítal nejen s rozvojem zámku, ale s citlivým dotvořením širokého okolí spojeného s barokní zahradou. V našem filmu jsme ukázali tři příklady památkové péče, která vrací skvosty historie dnešku.